zdarma kamarádci. Dnes se koukneme na to, co byste ve své motorce měli znát. Takové ty základy. Dnes tu máme ICF-ko, konkrétně i Biginu 150, a na ně si ukážeme, jak si nastavit měkkost či tvrdost vašich tlumičů. Pro nastavení odpružení vašeho zadního tlumiče musíme povolit horní kontramatici a poté spodní maticí otáčet buď ve směru hodinových ručiček pro jeho strčení, nebo proti směru hodinových ručiček, aby jsme je změkčili. Poté zase kontramatici dotáhneme. Pro zachování vaší bezpečnosti pravidelně kontrolujte dotažení obou dvou matic vašeho tlumiče. V žádném případě však nerozebírejte váš zadní tlumič. Je pod stálým tlakem a mohli byste si ublížit. V modelu SP a Biggie 100 Reversa, které jsou osazeny tlumiči NG, je možné i rozšířené nastavení tlumičů. Rozšířené nastavení tlumičů se potom provádí v těchto místech. Odskok zde nahoře a komprese zde úplně dole. A je to stejně jako u zadního tlumiče. Otáčením po směru hodinových ručiček se komprese a odskok přitvrdí. A v protisměru hodinových ručiček jich směkčíme. U zadního tlumiče je to poté úplně stejně. Avšak dole se nastavuje komprese a nahoře odskok. Základem všeho je vaše bezpečnost. Z toho důvodu často kontrolujte a čistěte vaše tlumiče. A kdyby se vám náhodou na nich něco nezdálo, neváhejte a rychle zajděte za vaším prodejcem.